Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího dílu z hry Holcon. Se mnou tu je Lukerfrit teda. Ano, je tu Matifrit a s ním tu sedí Matifrit. Já jsem Matifrit, já vás vítám, dámy a pánové, na kanále Mindplay Matifrit, což je vlastně můj kanál, když tak teďka tak přemýšlím, jestli jsem Matifrit. Jo, Matifrit, vaše zdraví Matifrita a Matifrit sedí vedle Matifrita, ano. Přesně, prostě jsme tu sami Matifriti, my jsme se naklonovali. Ano. Přesně, Lukerfriho jsme zavřeli do kamerlíku, hele, spoutali jsme ho normálně, má svázanou hubu, ruce, nohy, všecko má svázaný úplně. Teď ani nevěděli, jsme ho připadli jako. Přesně, ten je z toho tak úplně mimo, hele. Zařval to si ve stylu, že neuřešte zlatušce nos. Pozdě. Ano. Pozdě, už je bez nosánku. Už je bez nosánku, mám ho na poličce. Au, tam je. Ano, to je střídí. Co to je za svej? Možná byste měli říct, že hrajeme teda mod Deathmatch, jo? Hrajeme Takže jde vesně o to prostě, kdo nejdřív potří všechny ostatní, má se obáváme se akorát, že to bude mít nevýhodu. Že pokud umřeme, budeme muset čekat, dokud nemůžou všetci ostatní. Sakra mě zabij, jo. To je on se jmenuje Shit. Jmenuje se Shit. Ty seš spíš Shit, hele, ne, když si umřel. Ale on hoří. No, vidíš. Ne, prostě mama. Dej lounge. Ne. Dáme si oběd. Že by to? Tak jo, tak dobrý, tak to je. To jsem rád, to překvapuje. Ono to asi jakože bude, asi kdo nejdřív dosáhne určitého počtu deadů, no. Asi jo, máš skoro 0, že jo? Tak jako jsme druzí. Protože jediný stint to zvládnul. Jediný shit má 38 bodů za to, že tě zabil. Na to, že leží v záchodě, je docela dobrý. To byl zvláštní for. Ano. Pochopil ho někdo? Ne. Tak to jsem rád, že jsi upřímný. Můžete napsat. Pochopili jste tento for? Pokud ano, vyhráváte vtip za 100. Gratuluji. 100 vám pošleme možná. Lukerfrit vám ji namaluje. Pošleme a ji pošleme. Nebo nám vy můžete poslat svoji 100. Jan Dostálovi určitě nebude. Ano, v popisku videa máte kontakt na nás, můžete se tam na to vyšnout. Ne, někdo tě zabil, hele. Nebo ne? Pojď po něm. Já nechci ještě zemřít, jsem ještě mladý, nejde. Přesně. Mimina, nemůžu umřít, běž po něm. Ale já chci jiný pohled, úplně. Ježišmarja. Zase mě zabil. Zase Shit. Zase Shit. Já mu udělám takový Shit do toho zadku, až normálně. Až se nevím. Ale nezačínáš mi pocit, že je něco špatný, když ti furt zabíjí Shit. Ne. Já myslím, že bys měl. Měl se o tom začít přemýšlet. Já bych měl být taková ta bakterie, nebo taky ten protibakteriální. Ano, ty jsi bakterie. Ty jsi hrozně otravná bakterie. Taky ten A teď myslíš jako baterie v umyvadle? Ne, myslím duck. Takovou tu, jak tam strčíš do záchodě. Do záchoda. My jsme v trubce. Ano, to se to rozpadlo. Sakra. Vidíš, ty vole. Jsi jak slon v porcelánu, ty jo. Každý svět. Absolutní ale. Tady už nemůžeme, my jsme se sekli. Ty jsi sekl? Jo, já nemůžu chodit. Co to je za bombu? Já nemůžu ani střílet. Protože ty jsi tady, počkej, ty jsi tady zapnul si nějaký chat, můžeš. Aha, dobré. Ale já chci někoho najít, někoho zabít. Tak, tady za to dál už nemůžeš, to je pravda. Při nejlepší nějakého Shita. Jdeme najít Shita. Tady mě minule zabil. Mu zadnici. Hej, moc nelítej, budeš mít zničený, budeš mít vyplýtvaný fuel. To je jedno. No, nevím, jestli je ti to úplně jedno, mohlo by ti to pak za chvilku začít vadit, že nemůžeš nikam vyletět. Ale já můžu lítat všude. Jsi takovej lítající čestmír, jo? Lítající čestmír. Lítá tam a zpět. No. Já ho podezřívám, že zná jiný svět. To tady někde končím, já to dál neumím. Aha, dobře. To byly zpívánky s Lukerfrem. Karaoke party. Karaoke party možná na livestream. Tady někdo píše cheap roll. Cheap, já nevím, ty jsi asi levnej, Hovku, hodně levnej. Když se na tebe koukám, kde máš vůbec cenovku, hele, ty už jsi tak levnej, že ani cenovku nemáš, co? Já jsem v bazaru, prosím. No, jo, mezi starým železem někde, že jo? To je, a to je nějaký šiška, nebo počkej, jsem to si přečíst, ale. Šiška, že to je zase ten Shit určitě. Ježíš, já mám sniperky. No vidíš, a já mám pocit, když budeš se dozvědět, tak jako ti to bude celkem k hovnu. Jaj, je to fakt šiška, vole. Ne, to je... Taška je to, taška 13! Wow, běž do něj. Potles pro tašku. Potles pro tašku, krásně uhýbá. Matifrit neuhnul. Já musím zakončit aspoň jedním, že někoho zabiju. To je mi poslední. S mě přednedávnem někdo na Asku ptal, jestli je pravda, že edituju Matifritova videa. Není.
Ne, hele. To dělá Zlatuška. Já jsem Matifred přece, že jo, takže prostě Matifredovi to edituje Matifred. To dělá Zlatuška, prosím tě. Zase se Zlatuška je teďka na dovolenou. V kloboučkovi zase. Ne, už 5 měsíců je na Bahamách, lálí se na pláži a zatím se ještě nezavedla. Se cpe zmrzlinou, víš, tak už se ani nezvednout nemůže. Ježišmarja. Tak to už natáčení nebude tak štíla. Ne, v klidu, hele, maskéři zvládnou všecko. Když to zvládnou Haliny Pavlovské. To právě nezvládnou, ale to už je moc. To by seš na moc vysokým levelu, hele. Tam už nic nepomůže. Tam už pomůže jenom razantní dieta. Tunoucí směr, no tak dieta, prosím tě. No tam pomůže dieta nožem. Že ořežíš boky. Tak dáte si kebab, protože... Dáte si kebab, vole, to je točit ta Halina. A vole, Teď neořezávat. Jsi ořezávat z té Haliny, vole. To jsou ale dost brutální fóry dneska. Už vím název, ty, pro tento díl. Halina Pavlovská. Halino kebab, jo, vole. Halina kebab. Halina v kebabu. Je tady reklama nějakého čínského zajíčka. Playboy. A kde jsou všetci, sakra? Prostě bojí se mě každý. Jo, tady je vylidněno. A je tady Roumít. Já teda nepřečtu to jméno. Jo, on se to hrozně třepe na mě. Já to nezvládnu přečíst. Juj, cipni. Takovou tady Cipni. Jo. kousek už jenom. Jo. Vy jste ho zabil někdo jiný. Jo, to zabil někdo jiný. Tam máš vzadu šišku i šita. Pojď do nich, pojď Jo, šita. tak jdu na šita, ten mě naštval. A proč mám červený zbraně? Asi jakože jsou přehřátý. Pojď, před tebou utíká. Ne, po mně jde, ale já chci pojď, já jdu po šitovi, na vás kašlu. Matifred vidí pouze šita. Ano, aha, Je jdu omezen. Pavlovskou. Tady ho máš, pojď do něj, myslím, že ještě ani nevšiml, pojď, ty mu to oplatíš, pojď do něj pořádně, ale pojď. Jo! Shit jeden. A toho taky dáme. Pojď, air turret. Jo! Ježiš, tohle se dá říct, jo, to je neuvěřitelný. My jsme ho zabili. Tohle nenapsal, že jsme ho zabili. Mrkni na skóre. Sakra. Skóre 32. No. Boží, hele. A jako... To zvládáš perfektně. Jsme na první příčkách. Umístili jsme se v první 10 určitě jako... Sakra, No, už ne. možná. Jsme se posunuli dolů. Máš poslední Ale- minutu a půl na to, abys to nějak jako zvládl. Jdem do něj. Tam máš někoho. Pojď, rukola, pojď po rukole. Ty jsi nenápadnej, jak Justin Bieber, když kráčí obchodem. Sýr, pojď po syrovi, sýr. Ty brďo, teď je tady roboty jak důchodců v Kauflandu. Jsi za to, že tady jak tady bylo před chvilkou vylidněno, tyjo. Hej, kde jste vy kakáčové? Tam někde byl dole, máš, otoč se. Nebo tam nahoře. První na to. Ale jo. Zabila tě ta naura. Ale víš, že má taky pěkný kuřecí nožičky. Máš úplně boží nožičky, myslím, že tvoje nožičky hrozně líbí, víš, že tam. Ježišmarja, Jan Zelenka má Máte se to stáhlo. Dáme si bobka. Běž na to. Pojď. Ty to dáš. Bude to úplně epické. Úplně awesome. Totally awesome. Pojď na to. To není reklama na kečup. Ne. Posledních 30 sekund. 27. Sejš odpočítává 25, 24, 23, 22, 21. Kdyby někoho našel, tak by ho určitě zabil, lebo jako já jsem úplně 17, nejlepší na světě. 15, 14, 13, 12, Aspoň sebe zabil. 11, 12, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 0. Matifrede, jak moc si to posral? Hodně jsem to. Osmý. A říkal jsem, umístíme se v 10. Jsme v top 10. V 10. Takže děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Doufám, že se vám líbilo a možná, počkej, my se mohli nějak krsat, ne tady? Jo, přijak krsat. A ty jsi v top 6. Takže čau lidi.